Tak bychom zkusili ty pozice, jak vlastně se vměstnat do těch pozicí. Zkusíme, jak to funguje takhle, když je to už připravený, hotový, vlastně už se s tím nebude nic dál dělat, zůstane to tak, jak to je. Jsi nedat taky něco tady dolů? Já bych řekl, že by to bylo jiné. A jestli nemůže ta hlava být taky. Rohlík, to zkusíme, dobře, to zkusíme. Tak zatím rohlík je tady jeden. A zkuste to teda, no, jak to... Hlavou prostřed, ne? Vidíme, no, taka. Co bude lepší. My jsme zkoušeli i hlavu do toho menšího. Vidíš? No, a zase je dobrý u toho ležet. Ukažte, já to taky zkusím. Já mám nacvičený různý ležící pozice teď po spojení. Mně se možná víc líbí tato, že je to takový opravdu na ten obličej. Necháme to otevřený, každý si může vybrat, který to pole. Pojďte všichni ze záběru, aby jsme měli fotky možná jenom s tím jedním člověkem. Super. Super. Tak hezké odpoledne. Já bych vás za galerii Sam 83 chtěla přivítat na výstavě Náhle, kterou připravili Izabela Grosová s Jesterem Auerem na pozvání Stráče Sama. My jsme tu jejich práci sledovali už mnoho let a jsme rádi, že se nám konečně tu výstavu s nimi podařilo připravit, protože jsme věděli, že ty jejich projekty jsou vždycky dlouhodobý, propracovaný a bylo tomu tak i tentokrát. Po titulu této výstavy je taky Diváci jako první, nebo to byl takový náš jako pracovní název a vlastně velká výzva tady u sestavení té výstavy bylo zjistit, co se stane, když začneme pracovat úplně od začátku se skupinou diváků. A zároveň ale budou od nás, jako od umělců, který teda vytvořili nakonec ty artefakty, budou od nás chtít vědět věci. Prostě budou mnohem angažovanější, než jak to běžně u diváků bývá. Hodně nás zajímalo, jestli se dá ta role toho diváka trošičku přepracovat. Že divák většinou přijde na výstavu, když už je výstava hotová a nemá na ní vliv. Může kontemplativně prostě si o ní něco myslet, ale vlastně už to ani nikoho nezajímá, že už ani nemá komu to říct formálně, že prostě formálně instituce tohle toho jako můžou třeba udělat nějaký vstřícný krok a zjemnit tuhle tu hranici, ale většinou to tak je, zvlášť v velkých institucích. No a pro nás to byla výzva, že nás zajímalo, co se stane, když to umělecké dílo už bude tím divákem od začátku formovaný. No tak vlastně to, co vidíte, jsou takový tvary, kterým jsme dali nejenom tu formu my, ale vlastně i ten celý přístup participativní těch angažovaných diváků. Množení dělení, nalezeno v jeskyni, hromada mozkové hmoty, hromada štěstí a nebo hromada hlíny. Neznámý mořský tvor, mořská vlna v Příboji, a nebo žitný chleba v Rozpuku. Otevřená mušle, nebo mořská vlna. Je to novodobé umění. Zajímavý to je. Jako když žitný chleba sní o svezení perly. Je to zajímavé odpovědí. Čekáme mrejců. Prostor, skála. Vypadá jako panenka v šatě. Při omluvě.
mluvenky, v srdce klíč a štedlístek. To je život. Meteorit nebo zvětšený čokoládový drobek? Je to neznámý nerost, v kterém jsou pomačkány štíky. No tady je pár. Co se mnou zůstalo po tom celém životě? Jsem zpětně lehnul.